want to make one comment about something came up in the break that I want to make a comment about. Chci říct komentář k něčemu, co se objevilo jako téma během přestávky. So I was talking about chronic illnesses, Mluvil jsem o chronických onemocněních and that there's always some illness left in there. a že vždy tam zůstane kousek nemoci. That's not always true. To nemusí být vždy pravda. Sometimes people with psychiatric illnesses, the illness goes away. Někdy se může stát, že lidi s psychiatrickým onemocněním se úplně vyléčí a celé onemocnění zmizí. Sometimes through hard work, or sometimes it just goes away. Někdy je to těžkou prací, kterou vykonáme společně, a někdy je to prostě tak samo o sobě, že zmizí. I think if we were more careful in really understanding different kinds of illnesses instead of lumping them into big categories, we would know better which ones were going to stay longer and which ones weren't. If we were more careful about understanding them, we'd know better which ones are going to be chronic. Když bychom neházeli rovnou nemoci do různých kategorií a nedívali se z letadla a více zkoumali do hloubky a více naslouchali, tak bychom možná i dokázali líp předvídat, které jsou léčitelné, se kterými je to větší problém. Especially the word schizophrenia Obzvláště slovo schizofrenie is just a circle definition. je jenom kruhová definice. It just says if you have psychosis and it goes and it's chronic, then it's schizophrenia. And if it wasn't chronic, it wasn't schizophrenia. Je to jenom definice, která říká, pokud máte opakující se psychotické příznaky, pak je to schizofrenie, pokud ne, tak to není schizofrenie. That's like saying if you have a broken arm and it breaks and it doesn't heal well, that's a particular illness of poorly healed arms. Je to něco, jako kdybyste řekli, že když máte opakovaně zlomenou ruku, je to nemoc opakovaně zlomené ruky. When we do a better job of looking at the beginning of when psychosis first begins, Když si dáme více záležet na porozumění tomu, kdy se psychóza poprvé objevila, there's probably 15-20 different kinds actually. můžeme objevit 15-20 různých druhů. Some come from drug use, Některé přichází some from trauma, s drogama, některé traumata. some from the way you take in information from the world, Některé souvisí se způsobem, jak přebíráme informace ze světa kolem nás. some for how you abstract things, Některé mají co dočinění se způsobem, jak věci abstrahujeme, jak jim rozumíme. some I would call spiritual psychosis, that you tapped into spiritual circuitry that you weren't ready to handle. Některé přichází s překročením určitého prahu, když vstoupíme do spirituálních rovin, na které ještě nejsme připraveni. Some have to do with if you have a personality that is not very strong and it breaks through and you get psychosis. Někdy se to stane tak, že nemáme zatím ještě příliš silnou osobnost s dobrýma hranicema a něco nám je prolomí a tím pádem začneme mít psychotické zkušenosti. Some have to do with if you have extreme events and then you are unable to adapt and you flee reality into an altered state. Některé mají co dočinění s extrémně silnými zážitky zkušenostmi, pro které ještě nejsme vybaveni a tak nás uvrhnou do hledání jiných realit. And our current diagnostic system just lumps all these people together. Náš současný diagnostický systém smíchá všechny tyhle lidi do jedné jediné množiny. And if you happen to get better, we say, oops, it was a mistake, you didn't have schizophrenia in the first place. A když se zlepšíte, tak řekneme, tak to byl asi omyl, asi jste teda neměli schizofrenii. If we did a much more careful job of defining what's going on, we could do much better treatment. Když bychom dávali mnohem větší pozor v tom stádiu, kdy se snažíme definovat, což se to vlastně děje, tak bychom byli mnohem schopnější, co se týká léčby. Because it's likely we are contributing a great deal to the chronicity of these illnesses. Je velmi pravděpodobné, že my sami silně přispíváme k tomu, aby chronické nemoci zůstaly chronickými nemocemi. But the reason I put it as a chronic illness model to start with A ten důvod, proč jsem začal mluvit o modelu chronických onemocnění, was to make sure that people with chronic illnesses are allowed to have the recovery model. je ten, aby lidi, kteří trpí opakující se nemocí, vůbec měli nějaký model, nějakou naději, že existuje něco, co jim pomáhá k zotavení. Since I'm not very good at figuring out who is going to get better a year from now and who isn't, Nejsem moc dobrý v tom odhadování, kdo se do roka zlepší a komu se neuleví. everyone should be treated with the hope and empowerment and self-responsibility. Právě proto si myslím, že bychom měli se všema zacházet s respektem a s posilováním jejich osobní odpovědnosti a naděje. Because too many people get cure and recovery confused.
Příliš mnoho lidí si splete zotavení a vyléčení. And say, well, if you can't be symptom free, you cannot never mind recovery. That's for some other patients, not for my patients. A často se dozvídáme, že když v našem případě není možné, abychom byli osvobozeni od symptomů, pak vlastně není možné ani zotavení a to je velký omyl. But there are people whose circle have no more illness at all. Ale neznamená to, že nejsou lidé, že tací jsou, kdo mají ten kroužek nemoci úplně vyškrtlý. With all the different illnesses. A to se týká mnoha různých nemocí. So I wanted to share that because it came up in break before we started. O tohle jsem se chtěl s váma podělit, protože jsme o tom o přestávce mluvili. Okay, for this part, V této části we are going to make one very large Prague treatment team. vytvoříme teďka jeden obrovský léčebný tým, intervenční. So, and we're going to tell you, so the person we're describing here, I actually know her. Ta žena, kterou v tomhle příběhu potkáme, tu jsem znal osobně. And this story is from about 20 years ago, so I know what happened to her for 20 years after this too. Příběh je starý asi 20 let, to znamená, že vím, jak se vyvíjí dál. So please treat the story with respect. This is a real person who I care about. Prosím, buďte tomu člověku z příběhu plný úcty, protože je to někdo, koho si velmi vážím. All right, you get to read number 1. Teď si přečteme číslo 1. Příběh číslo 1. Katie je 28 let. Je afroameričanka a má dlouholetou zkušenost se schizofrenií a dlouhodobými hospitalizacemi. Od svého dětství trpí také dyslexií a epilepsií, na kterou užívá léky, Dilanty. Její matka měla také diagnostikovánu schizofrenii. Když bylo Katie 14 let, začaly se její psychiatrické symptomy projevovat sociální izolací, změnami nálad, podludivostí. Potom začala slyšet hlasy, mluvit sama pro sebe a trpět paranoidními bludy. Ještě před dosažením 20 let byla několikrát hospitalizována, vždy po dobu několika týdnů. Medikace jí pomohla pouze částečně a pokaždé, když opustila nemocnici, přestala léky užívat. Její teta, se kterou žila, ji nedokázala přesvědčit, aby navštěvovala kliniku. Katie začala zůstávat dlouho do noci venku a sama sebe léčila drogami a alkoholem. Někdy zmizela na celé týdny. Její tetě často telefonovali ze vzdálených policejních stanic a nemocnic, informovali ji, že našli Katie. Ve věku 21 let byla Katie pro návrh své tety zbavená svéprávnosti a dlouhodobě léčená v Carmarillo State Hospital. Na léčbu příliš nereagovala, procházela dlouhými obdobími selektivního mutismu a odmítala se účastnit léčebných aktivit. Přestala o sebe pečovat, zanedbávala hygienu a trávila dlouhé hodiny tím, že si sama pro sebe rozrušeně mumlala. Často odmítala přijímat léky a proto dostávala medikaci injekční. Nakonec jí byl kvůli jejímu nespolupracujícímu chování během hospitalizace nasazen Prolixin dekanoate. Když byla nemocnice Camarillo State po 2 letech uzavřena, byla Katie převezena na uzavřené oddělení IMD, Institutu pro duševní nemoci, v západním Los Angeles. Zde se jí dařilo o něco lépe. Začala navštěvovat skupiny a starat se o sebe, souhlasila s medikací. I přes pokračující halucinace bylo po roce a půl a několika úzkostných epizodách rozhodnuto, že je Katie schopna se přestěhovat na otevřené oddělení Ward and Care v Long Beach. Katie už neutíkala, nebrala drogy a užívala léky. Nadále slyšela hlasy a byla paranoidní, přestože dostávala vysoké dávky Prolixinu 40 mg denně. Docela dobře vycházela se svou spolubydlící a lidmi v Ward and Care, ale často se izolovala. Za poslední 3 roky potřebovala několik krátkých hospitalizací, když se její stav zhoršil, ale pokaždé se rychle zlepšila a během pár týdnů se vrátila do Ward and Care. Celkově jsou její symptomy označeny za stabilní a ona není považována za rizikovou pacientku. Získala zpět svou svéprávnost. Projekt Návrat, síť pomocných společenských klubů, realizuje v Ward and Care pravidelné schůzky. Katie byla přizvána, aby se jí účastnila. Má tendenci sedět stranou, ale když je vyzvána, přidá se k ostatním. Nyní má zodpovědnost za přípravu ranní kávy. Všichni společně pracují na zvyšování její zodpovědnosti. First, before we start, are there terms there, just for clarification, that didn't make sense or didn't translate because we have something in America called something different than here? Is it clear what the story is?
tom začneme mluvit, tak se jenom ujistím, jestli je ten příběh pro vás srozumitelný, jestli tam třeba nejsou slova, která neznáte, nebo která v Americe používáme jinak, něco podivného pro vás. To je ten selektivní mutismus. What's selective mutism? Selective mutism is that she doesn't talk for days at a time. She'll sit there silently. To znamená, že přestala mluvit, že několik dní třeba tiše sedí a nekomunikuje. Okay, good. So what do you guys think of her? Co si o ní myslíte? How would you like to approach helping her? Jak byste přistoupili k tomu pomoct Kathy? The first volunteer is always the hardest. Přihlásit se jako první a začít mluvit, ten to má vždycky nejtěžší. We would ask her about her wishes. About her wishes. So you notice that is not, her wishes aren't included in this. Všimněte si, že tam opravdu její žádná přání v textu nenajdeme. And that's a standard thing that is often left off of medical descriptions. A to je standardní věc, kterou obvykle v našich medicínských popisech vynecháváme. Why do you want to know what her wishes are? Proč chcete vědět, co si přeje? I think maybe it got harder if someone's stopping. Že jo, chceme znát přání. Can you guys hear her though? Okay. We want to know her wishes so that they can come true and she can be happy. So you can come true and be happy. So notice from already, she is thinking that the way to help her is not by knowing about her illness. I told you about her illness in this story. V tomhle příběhu jsem vám řekl o její nemoci a začíná vepředu, paní vepředu, už teďka přemýšlí nad přáníma o Kathy, abychom se o nich dozvěděli. It's kind of a standard illness where I'm already missing something important, which is Už teď v tom popisu zaměřeném na nemoc vynechávám něco velmi důležitého a to jsou právě její přání. what else do you guys think about this? Co další? Měla jako málo motivace jako z okolí, protože ta teta vlastně jí jako nijak nepodporovala, ale nechala jí zbavit své právnosti, takže ona vlastně přistoupila na to, že s ní nikdo nechce jednat a tak jako stagnovala v tom ničem, že neměla tu motivaci z toho okolí, tu podporu. So, in the normal medical history, V normálním soupisu medicínské anamnéze did they ever discuss the level of motivation the person has? slyšíme tam někdy nějakou zmínku o úrovni motivace, kterou má? Or just the level of treatment compliance? A nebo tam spíše čteme o tom, jakým způsobem ten člověk spolupracuje při léčbě. Because I told you about her compliance in this. Tohle vnímáme jako velký rozdíl, protože v tom textu najdeme popis toho, jak spolupracuje s léčbou. But you're having to make guesses about her motivation. Ale o jejím chtění můžeme jen hádat. For all you know, she is very motivated to do paintings in the hospital. I just didn't tell you that. Víme, že je velmi motivována kreslit, jenom jsem vám to neřekl. You don't know. Takže to nevíte. Also, she said there was no she said there was very little family support or motivation. Taky jste říkala, že je tam cítit velmi málo rodinné podpory. How does she know that? Jak to víme? Tak jako z toho, že jí ta teta jakoby nechala zbavit té své právnosti a to je přitom jako poslední krok toho. Vždycky se s tím člověkem dá jako něco dělat. So this is parents are often criticized Rodiče obvykle kritizujeme, when they give up and say, I can't handle it, will the hospital please handle it? když se vzdají a řeknou, my už na to nemáme, můžete nám prosím pomoct, milá nemocnice. And most of the time, that's exactly what we're advising them to do. Ale v 90% případů je právě tohle něco, co jim radíme, aby udělali. We probably gave the aunt a phone number and said, call if there's a problem. Zřejmě jsme tetě dali telefon, aby nám zavolala, když bude problém. The people in the hospital probably said, you ought to file for the long-term conservatorship. She's not well yet.
a docela možné je, že jí někdo poradil, aby zbavila svoji neteř své právnosti, protože jí zatím není dost dobře na to, aby to dokázala učidovat. At least in America, many times if a family comes and wants to do more, be involved, we say, you're interfering with our treatment. A docela často se stává, zejména v Americe, že když přijde rodina a chtějí se zúčastnit společného mluvení a společné léčby, tak jim říkáme, ať nám do toho nelezou, ať se nám do toho nestarají. So overall, I think this is a very important point. Tohle je velmi důležitá poznámka, Because the nature of the family relationship is often crucial. protože povaha vztahu v rodině je docela často klíčová. And it's not just how many brothers you have or who lives where, A není to otázka toho, jaké máte bratry a kde žijí, or if you have a biological history of a mother with schizophrenia. anebo jestli máte biologickou historii, máte matku, která taky trpěla schizofrenií. Just like with the patient, we want to know how they're reacting to the illness. Stejně chceme vědět, jak pacient reaguje na svoji nemoc, We want to know how the family is reacting chceme vědět, jakým způsobem reaguje rodina. in very individual ways. Velmi individuálními, charakteristickými způsoby. And normally, we say the family is too much bother, too much time, never mind, that's not important, we'll just do the treatment ourselves. Obvykle říkáme, že práce s rodinou je příliš mnoho starostí, příliš časově náročná, postaráme se o léčbu sami. Or we'll make the assumption that the family just isn't motivated or supportive. A nebo si vytvoříme domněnku, že rodina ji nepodporuje a dostatečně nemotivuje. Even though we might have been the ones who caused that. A to i v případech, kdy jsme to my, kdo to způsobil. Especially if we put someone in a hospital far away from their house. Obvykle to podpoříme zejména tím, že někoho vezmeme do nemocnice, která je stovky kilometrů vzdálená od místa, kde bydlí. So what else do people think about her? Co ještě se vynořovalo v vaší hlavě? Mě napadlo to, že by potřebovala jako kontakt lidský. She might need a human contact. She might need human. How come? Co vás k tomu vede? Já mám totiž zkušenost s kamarádkou, která byla na psychiatrii, když jsem za ní právě chodil. So she is getting medication to help her treatment. Why does she need human contact too? Isn't the medication the main treatment? Dostává léky, aby se zlepšila, ale potřebuje taky lidský kontakt. Není dostatečnou léčbou prášek? So this is another thing that the standard history doesn't tell you is how they respond to human contact or what the barriers are to human contact. It would be an unusual thing to say, here is what makes it hard for her to trust someone. Here is a good way to approach her to make a connection. Velmi často naše medicínské popisy toho, co je špatně nebo toho, co se děje, vynechávají, jaké kontakty a vztahy člověk má, jak reaguje na to, když k němu přistupujeme v rozhovoru, a nějaká třeba doporučení toho typu, tady je způsob, na který dobře reaguje, nebo tady jsou témata, na která je díky svým zkušenostem citlivá a tady by byla dobrá rada, jak třeba kontakt navázat. Takové věci tam obvykle nemáme. Wouldn't it be good to have on the history, when you visit this person, bring your guitar because it will open them up. Nebylo by lepší mít tam napsáno, když přijdete za tímhle člověkem, vemte kytaru, to je něco, co je otevře. Or ask to see the pictures of her children on her phone. Nebo zeptejte se, ať vám ukáže fotky svých dětí v telefonu. But have you ever seen anything like that on any treatment plan? Viděli jste kdykoliv cokoliv podobného v jakémkoliv popisu léčebného plánu? Maybe we need a whole section called relationship plan. Možná bychom mohli mít celou sekci, která se bude jmenovat vztahový plán. What else do you think about her? Co ještě si o ní myslíte? Co vás k ní napadá? Co má ráda, jak So these strengths is normally missing from a medical thing, and it leaves us wondering. Popis silných stránek nám obvykle v těchto popisech chybí a nám nezbývá, než na prázdno přemýšlet, co by to tak mohlo být. Aha, Do you all like her? Líbí se vám z toho popisu? Máte chuť se s ní potkat? Right. Notice this problem.
notice this problem. She said, actually, I don't think it here that we don't really know her. A tady v první řadě zaznělo, vždyť ji vlastně neznáme. Notice that the standard medical approach, Standardní medicínský přístup we don't really know her. nám neumožňuje lidi opravdu poznat. And there's nothing for our heart to go out to connect here. A není tam v tom popisu nic, k čemu bychom se mohli svým srdcem připojit, co by s náma rezonovalo, co by s náma nějakým způsobem hýbalo. And it's not like I wrote a bad medical description here. This is a good description. A to není tím, že jsem napsal špatný medicínský popis, napsal jsem to dobře. I wasn't trying to do a bad job when I did this. Nepokoušel jsem se dělat na nic práci, když jsem to sepisoval. But the normal history, there's nothing to draw your heart out. Ale když pracujeme takhle, tak obvykle v té anamnéze není nic, co by s náma hnulo, s čím bychom se dokázali vnitřně propojit. So when they present her, it's just a case. Když o ní mluvíme, stává se jenom případem. It's just extra work. Jenom další práce. Not someone I'd really like to know this person. Ne někdo, koho chceme potkat. All right, let's be one of these guys, I forget which one of them is what's going to happen to her, right? Jeden z těch bodů, které tady jsou, tak se ptá, co se s ní stane. So, is that one that's like? I don't see it there. Where Is what can you imagine her achieving in the long run? Be as hopeful as you can. To je ten poslední bod. Co si myslíte a představujete, co může Katy dlouhodobě dokázat? A buďte co nejvíc plní naděje, tak to jen jde. So, I told you this is 20 years old. Dream a little. Tell me what's going to happen to her. A pojďte snít. Co tak podle toho popisu vás napadá, že by mohla dokázat? Já myslím, že toho dokázalo už strašně moc, teď jenom I ten think she already popis achieved a toho lot. příběhu je fascinující, description co of za the tu dobu story is dokázala. Já ji vidím jako velmi nadějnou. I can see her full of hope. So this is. I want to say two things about that. Dvě věci mě k tomu napadají. If I heard right, she said Jestli she jsem has správně achieved slyšela, a lot already. This is pretty successful. říkali jste, už toho hodně dokázala. Je to příběh úspěchu. How many of you think this is a successful case at this point? Kteří z vás si myslíte, že tohle je úspěšný případ v tuhle chvíli? And how many think this is not a successful case to this Kdo point? si myslíte, že to není úspěšný případ v tuhle chvíli? How come? Proč? How come it's not successful? Protože zůstává vlastně pořád nemocnicí. Because she's still in the board and care in the group home, Takže stále je still in the institution. stále v institucionální péči a v chráněném bydlení. How come you don't think it's successful? Proč vy si myslíte, že to není úspěšná? Zatížená spoustou voj. She's a lot of medication. Because she's taking a lot of medication. Má spoustu léků. Now, oh, go ahead. Já si myslím, že to těžko můžeme posoudit. A vůbec Vůbec nevíme, jak ona to vnímá, jak ona se Oh, so a few things here. When we measure, so all of you who said she was successful, you don't care about independence, you don't care about personal goals, and you don't care about being on less medicine. Všichni ti, kdo jste řekli, že byla ve skutečnosti úspěšná, jste vlastně si vůbec nedali tu práci zamyslet se nad tím, jestli je nezávislá, jestli kolik má léků a jak se v tom cítí. All of you don't care. This isn't important to the rest of you. These people are just dreamers, these three. Tady ty tři jsou jenom snílci. We don't know what she considers. So before I get too sarcastic, Než začnu být ještě víc sarkastický, in America the likelihood is this would be considered just leave her alone, this is fine. je pravděpodobné, že v Americe bychom řekli, nechme to být, je to v pohodě. She's taking her medicine, Bere prášky, she's not going to hospitals hardly ever, už tolik nechodí do nemocnice, she's safely being taken care of. je v bezpečí. So the treatment was successful. It's successful. Come back to clinic in 3 months to get some more Je medicine. to úspěch, vraťte se za 3 měsíce, dostanete další prášky. But she doesn't have a life. Ale ona nemá žádný život. By us declaring success at this point, Když říkáme, že už teď je to úspěch, we are saying we're not going to be part of supporting her in getting more in her life. říkáme tím, že ji nebudeme podporovat v tom, aby toho získala od života víc.
So for example, this young man here says should have her own place and be out of this group home. Tady ten mladý muž říká, že by měla být vlastní místo k bydlení. How many of you think she could live in her own apartment? Kolik z vás si myslí, že by How many zvládla people want her own život? apartment? Že by, so she could, like, she can have it or she can handle it? She can handle having it. How many Že of you to can handle her own zvládne, kolik apartment? vás věří, že to zvládne ve svým vlastním bytě? Wait a minute, all you people thought this was successful even in the board and care, but now she could live in an apartment? Takže jste předtím říkali, že to je úspěch, že takhle hezky zvládne život v ústavní péči, a teď ale říkáte, že jako... My jsme se nerozuměli definování toho úspěchu. My jsme to mysleli jako, že to jsou jejich I že z pozice jejich silných stránek je to za ní úspěch. I Ale see. samozřejmě ten rozvoj tam je. Oh, Jestli můžu, já si myslím, že to je fakt nedorozumění. No. Že z mé strany přes ty obtíže, kterých byla, ona sama vlastně prokázala obrovskou schopnost survive. A to myslím, že bylo to, že jste říkali, že to je silná osoba, která zvládne. Ale to jsme, myslím, že nikdo z nás nemyslel, že jsme spokojení, že myslím, že okay, all right, so let's, how many people are satisfied with where she's at now? Takže jinak. Kolik z vás je spokojených s tím, jak se teďka Katy má? All right, it's a different question. How many are Je to satisfied? jiná otázka, takže kolik z vás je spokojených s tím stavem, v jakým Katy žije teď ve chvíli, kdy to popisujeme? Right, notice that the system would be satisfied here. Systém by spokojený byl. So what are you unsatisfied? What are your dreams? What do you want to see happen that you're not satisfied with? Tak s čím nejste spokojení? Co jsou ty sny? Třeba práce nepracuje. Byla bych ráda, kdybych mohla její terapeut, kdybych jí pomohla na cestě najít na práci. For me, it's helping her get a job. So, a job. How many of you people think she can get a job with all those symptoms? Kolik z vás si myslí, že by mohla pracovat při tom, jaké má symptomy? Oh, come on. She's got paranoia. She's taking all this medicine. Paranoidní, má všechny prášky. What makes you think she can get a job? Co vás vede k tomu, že věříte, že by mohla mít práci? Ale pokud to neskusí v chráněném prostředí, Tak to nezjistí. All right, so well, we don't know whether she wants. So both these questions, one over here was she could manage an apartment, and one is she could get a job. Obě ty otázky, jestli by mohla mít své bydlení, nebo jestli by mohla zvládnout práci, podle vás. These are both common goals. Jsou to běžné cíle. So it's reasonable to guess she might want these things. A můžeme očekávat, že to bude chtít. But when I was in school, I was taught that if somebody has schizophrenia and somebody is still paranoid, they do not have apartments and they do not have jobs. They live somewhere where they're taken care of. To, co mě učili ve škole, je, že když někdo má paranoju a když je někdo na práškách, tak nemají vlastní byty a nemají vlastní práci, když žijí někde, kde se o ně starají jiní. You must all not have gone to my school that taught me they can't do that. Tak se mi zdá, že nikdo z vás nechodil do té mojí školy. Where did you learn people with schizophrenia can have apartments and jobs? Jak víte, nebo kde vás učili, že lidi se schizofrenií můžou mít svoji práci a můžou mít svůj byt? Máme zkušenost s tím. We've experienced it. Zažili jsme, máme tu zkušenost, že to jde. I think that's the only place to learn that. A zkušenost je jediné místo, nebo jediná věc, která nás naučí, že to jde. And when I've done this same thing in rooms, Když jsem tuhle stejnou přednášku měla, tyhle věci jsem se ptala v místnosti. if I'm talking to people who have seen it, then they believe it. Když mluvím s lidmi, kteří to zažili, ti tomu věří. When I was in New York, for example, at one of their big hospitals, Když jsem byl v New Yorku, v jedné z největších newyorských it was a nemocnic, big crowd. byl to obrovský dav lidí. Only 3 people thought she could have her own apartment Jenom 3 lidi si mysleli, že může mít svůj vlastní byt, because they'd never seen it. protože to nikdy neviděli. They just kept people like this in the hospital forever because she's got symptoms. Nechávali lidi jako Katy v nemocnici, protože mají symptomy.
not only are they depriving the client of the opportunity to do it, nejenže připravují klienta o příležitost něco zvládnout, they're limiting their own imagination by not having the experience. limitují svoji vlastní představivost tím, že nevytváří tuhle zkušenost. I will tell you the story of when I learned that people like this could have their own apartment. Řeknu vám příběh o tom, jak já jsem si naučil, že lidi jako je Kathy můžou mít svoje vlastní bydlení. So Hilda was about in her 50s and she had paranoid schizophrenia. Hilda byla padesátnice trpící paranoidní schizofrenii. And she lived in a board and care in a house like home like this. A bydlela v ústavní péči v jednom z podobných zařízení. And even with medication, she still thought people were spying on her from the street behind her, going to kill her. A i když byla na prášcích, tak stále byla přesvědčena, že lidi chodí za ní a sledují a usilují o to jí zabít. So I was trained to know she better just stay there and stay stable. A tak mě kolegové předali, že je možná lepší ujistit se, že tam bude, nikam nebude odcházet a bude stabilizovaná. But her caseworker didn't have my same education, so she didn't know that. Ale ta pracovnice, která ji měla na starosti, neměla ten druh vzdělání a tak nevěděla, co má dělat. Her caseworker was about a 60-year-old Puerto Rican lady. Její pracovnice, která měla na starosti případ, byla asi 60letá portorická dáma, Who had left Puerto Rico and ran a bar in New York when she was 19. která v 19 odjela z Portorika a otevřela si bar v New Yorku. She had done a good job of raising an intellectually impaired daughter, both some protection and some independence. A udělala skvělou práci ve výchově své intelektově postižené dcery k tomu, aby dobře namíchala podporu a samostatnost. And she wore out 3 husbands. A vystřídala 3 manželky. Vyčerpala 3 manželky. So she was like this woman here. Takže byla jako... When she meets Hilda, the first thing she says is, "What do you want?" A ptá se ta paní, tahle ta portorická pracovnice, první věc, na kterou se zeptala, byla, co chceš. And Hilda says, "I want my own apartment." A Hilda říká, já chci své vlastní bydlení. And I said, "No, we can't do that. A já jsem logicky řekla, ne, to nepůjde. She's too ill. Je prostě příliš It nemocná. won't work." Nebude to fungovat. Her sister, Hilda's sister, calls on the phone Hildina sestra mi volá. and begs us, "Please do not put her in an apartment." A prosila nás, abychom Hildě nedávali vlastní bydlení. 15 years ago, she had an apartment. Před 15 lety měla bydlení. She stopped taking her medicine. A přestala brát prášky. She got all dirty. The place was terrible. To místo bylo úplně špinavé a bylo to tam otřesné. She went without eating. Přestala jíst. Your mental health people wouldn't help me. They left me by myself to deal with this. A lidi z vaší instituce mi nepomohli, nechali mě v tom samotnou, abych si s Hildou poradila. This is so much better. Do not do this. Please do not do this to me. Tohle je mnohem lepší, prosím vás, nedělejte mi to. But Clara, the feisty caseworker, Ale Klára, ta bojovná pracovnice, says, "Thank you for your concern, but I work for your sister, not for you." říká, díky za tvůj názor, ale já pracuji pro tvůj ségru, ne pro tebe. So I said, Clara, go ahead. Help her find an apartment. I'll be waiting back here. Go ahead. Říkám, Kláro, dělej, co chceš, pomoz mi najít bydlení, já si tady počkám na výsledek. And she goes out and does this with Hilda. A tak Klára jde a spolu s Hildou na tom pracují. They go looking for apartments together, and Clara pretends she's her friend, helping her look. A hledají spolu různé byty, kdy Klára hraje, že je vlastně její kamarádka, která jí pomáhá najít si dobré bydlení. We loan her some money for the deposit to get into the apartment. Půjčíme jí nějaké peníze, aby mohla zaplatit zálohu za byt. And Clara, she moves in. Nastěhuje se. Clara shows her where the laundry is to do her clothes. Klára jí ukáže, kde je, where the laundry is like a public or? Yeah, public. With coins. Okay. I don't you have that here? It's like inside the apartment? No, it's not down the street. Kde je místo, kde si může vyprat oblečení, nějaká prádelna. She doesn't do her cleaning for her. She shows her how to do it for herself there.
Klára jí nechodí vybrat věci, Klára jí ukazuje, kde se věci berou a jak se to dělá. She shows her which buses go by her house. Ukazuje jí, jaké autobusy jsou poblíž jejího bytu. Where the cheapest store is to get her groceries. Kde je nejlevnější obchod, kde si může nakoupit. And she makes a little party that we go to for a housewarming party, put some pictures on the wall and little party. A udělá malou party, malou sešlost, aby mohli oslavit takovou kolaudačku. She doesn't invite just the mental ill people in the staff, she invites neighbors too. A nepozve na kolaudačku jenom pracovníky z nemocnice, ale taky sousedy. And it seems like it's going good. She's making it in her apartment, even though I knew it was impossible. A vypadá to, že to jde dobře, že může mít vlastní bydlení, když jsem nevěřil, že je to možné. But about 6 months later, Po 6 měsících I get a telephone call from Hilda. mi Hilda volá. And she says they are pumping poison gas into my apartment. They're trying to kill me. A říká, pumpují mi jedovatý plyn do mého bytu a chtějí mě zabít. With the benefit of my education, I knew this was her paranoia out of control. At least we tried, we gave her a chance. A s mým vzděláním jsem věděla, že se paranoia dostává spod kontroly. Aspoň jsme to zkusili, dali jsme jí šanci. We can put her back in the modern care knowing at least we gave her, we tried. A můžeme si ji s klidem vzít zpátky do ústavní péče a víme, máme klidné svědomí, víme, že jsme jí dali šanci. Clara, without the benefit of my education, goes to her apartment. Klára, která nemá ty výhody takového dobrého vzdělání, se vydá za Hildou do jeho bytu. And finds that there is a leak in the pipe and they're pumping poison gas into her apartment. A nachází urvanou trubku, kterou opravdu jedovaté plyny pumpují do bytu Hildy. We put Hilda in a hotel for a few days and harassed them to fix the pipes. Hildu jsme umístili na několik dní do hotelu a ukazovali jsme všechny opraváře v okolí, aby jí pomohli spravit trubky. And Hilda lived in her own apartment for the next 10 years, even though I knew it was impossible. A Hilda spokojeně žila ve svém vlastním bytě po dalších 10 let, i když já věděl, že to nepůjde. But that isn't the end of the story. To není konec příběhu. 10 years later, Hilda's sister has died, 10 let poté Hildina sestra umírá and her best friend in our program had died from a drug overdose too. a umírá i její nejlepší přítelkyně z našeho léčebného programu, protože se předávkuje léky. Clara, the caseworker, retired and she went to a different caseworker. Klára, ta porforická houževnatá pracovnice, jde do důchodu a Hilda dostává jinou pracovnici, která jí má na starosti. And we stopped paying attention and she stopped her medicines. A přestáváme dávat pozor, Hilda přestává brát prášky. And she ended up all paranoid, sitting on the buses, riding them up and back all night long. A co se stane je, že skončí v autobusech, jezdí tam a zpátky, úplně paranoidní po celou noc. And we had to put her in a hospital. A musíme ji umístit do nemocnice. Does that mean we should have never put her in the apartment in the first place? Look, it failed. We shouldn't have done that. Znamená to, že jsme ji nikdy neměli umožnit vlastní bydlení? Podívejte se, ono to se lhalo. No, because she had as good of a life for as long as possible until it went wrong. Ne, měla dobrý život, který si užívala tak dlouho, jak to jenom bylo možné, než opět došlo ke zhoršení. And that's a story of how I learned people with schizophrenia can live in their own apartment. Tohle je moment, kdy jsem se naučil, že lidi se schizofrenií můžou mít vlastní byt. It's very important for those of you who have seen it happen to share with the staff who have never seen it happen and the patients who have never seen it happen. Je velmi důležité, aby ti z vás, kdo jste to viděli, že se to stalo, máte ten zážitek, sdíleli svoji zkušenost s těma, kdo to ještě nikdy nezažili, s pracovníkama, s lidmi. So what other dreams for this lady? She has a job, she has an apartment, what else is going on in her life? What Jaké happened? další sny ještě vysníme Kety, co bychom si ještě tak mohli přát? Osobní život. Personal life. Well, so what has she got? What's her personal life? Friend. She has a friend, good. What else has she got? Co ještě? Co bychom jí ještě dopřáli? Okay, let's go ahead. Hobbies. She's got hobbies. Good. Something that she likes to do. School to study. She's going to school to study. Good. Školu bychom jí dopřáli. All right. So you had a number of problems and complaints with the medical model. Že máme spoustu stížností na medicínský model. If we want to go beyond the medical model, Když se chceme
prokopat ven a jít za hranice medicinského modelu. We need to break down some walls between us and these people. Potřebujeme zbourat nějaké zdi mezi námi a těmito lidmi. One of the walls is the walls of the medical model itself, defining people by their diagnoses. Jedna ze zdí, kterou potřebujeme zbourat, je zeď medicínského modelu, která nás nutí dívat se na lidi skrze jejich diagnózy. A second wall is a wall of professional distance. Další zeď, kterou potřebujeme zbourat, je zeď profesního odstupu. That I never get to know someone personally, I'll stay as an objective professional. My zůstáváme objektivními profesionály a nikdy se pořádně nedozvíme o lidech, kteří jsou po osobní stránce. The third wall is the wall of our own buildings and our own programs. Další zdi jsou zdi našich vlastních budov, kde lidi chráníme, a zdi našich programů, které vytváříme. Sometimes people act very differently in their life when it's not with us and not in our programs. Lidi často jednají úplně jinak, když jsou v životě tam venku, než s námi v rámci našich programů. And the fourth wall is the wall inside of us of what we expect from people with mental illnesses. A čtvrtá zeď, kterou potřebujeme zbourat, je zeď uvnitř nás, zeď našich očekávání, nebo hranice našich očekávání, hranice toho, co očekáváme od duševně nemocných lidí. Whatever beliefs we have about their capabilities. Jakoukoliv malou nebo velkou důvěru máme v to, co dokážeme. All right, so let's try to break down those walls and try it again. Pojďme prolomit tyhle zdi a zkusme to znova. Katy je 28 let, je Afroameričanka. Její matka měla schizofrenii a nedokázala se o ní starat. Vychovala ji její teta a strýc. Katy byla bystré dítě, ale měla ve škole problémy se čtením. Měla také záchvaty, na které užívala léky. Ve druhé třídě jí byla diagnostikována dyslexie a musela tvrdě pracovat, aby ve čtení dohnala ostatní děti. Naučila se používat triky, jako čtení textu skrze průhlednou žlutou pásku. Její dospívání bylo složité. Brzy zjistila, že je homosexuální. Často cítila, že se jí lidé smějí a pomlouvají ji za jejími zády. V 15 letech začala slyšet hlasy. Nejprve na ní byly příjemné, ale během roku začaly být zlé a kritické. Živily její nejistotu ohledně sebe samé a její sexuality a Katy byla čím dál depresivnější. Její teta zareagovala na její normální adolescentní boje tak, že ji poslala do psychiatrické nemocnice, kde ji medikovali tak silně, že nemohla jasně myslet. Po každém propuštění potřebovala asi týden bez léků, aby opět mohla začít myslet. Na střední škole Katy přestala chodit do školy. Zmeškala mnoho dnů a byla beznadějně pozadu. Trávila více a více času s holčičím bikerským gangem a objevila svět drog. Její mysl bohužel nadále selhávala. Byla často zmatená a paranoidní a dostávala se do mnoha hádek s ostatními děvčatkami a dokonce i s úplně cizími lidmi. Čas od času jí sebrala policie a nechala ji zavřít do psychiatrické nemocnice nebo ji poslala domů. Když ji sebrali, většinou nevěděla, co se děje. Když bylo Katy 21 let, poslali ji na dlouhou dobu do státní nemocnice, kde úplně ztratila představu o čase. Jednoho dne se probudila celá zmatená a ptala se sestry, jaký je den. Zjistila, že ztratila celý rok života a není schopná na nic si vzpomenout. Po tomto zážitku se začala více zajímat o svou léčbu a hodně o ní polemizovala s personálem. Po několika letech ji přestěhovali na uzavřené oddělení Institutu pro duševní nemoci a odsud šla na otevřené oddělení Borden Care. Katy stále slyší mnoho hlasů a je paranoidní, ale léky do určité míry pomáhají. Stále zkouší a hledá novou medikaci, která by jí pomohla více než maximální dávka prolixinu, kterou užívá. Nosí sluchátka, aby hudbou vyblokovala, co nechce slyšet. Sedá si do zadního rohu autobusu, aby na každého viděla, a nosí kapesní videohry, aby se rozptýlila. Někdy musí vystoupit z autobusu a nastoupit do dalšího, když je příliš paranoidní z toho, že se do autobusu nahrne banda středoškoláků, ale může tyto situace sama řešit. Katy chodí ven s ostatními klienty a dokonce i pravidelně navštěvuje sociální centrum. Doufá, že si dokončí vzdělání a poté i školu pro kuchaře. Can you feel the difference between a person-centered description and an illness-centered description? Cítíte ten rozdíl mezi popisem, který se orientuje na nemoc a na člověka? And notice how they are the same length.
It wasn't more information or more work the person, the two were the same size. Všimněte si, že ty popisy mají stejnou délku, že jeden není delší nebo víc vyčerpávající. All right, now what do you want to do with Kathy? Tak, co teď chcete udělat s Kathy? You still don't want to push her. Já mám pořád stejný pocit jako při tom prvním popisu, že já tě nikam netlačíme. Who wants to disagree? Who wants to push her to do something? Kdo nesouhlasíte a chtěli byste ji někam pošoupnout? Já bych Here's a pusher. What do you want to do? Já bych ti doporučil Voices. Here we go. So, why? What do you hope to get out of the Hearing Voices network for this? Co si o toho slibujete? Co získá Hearing Voices? Možná by získal nějaký Different approach to our voices. So, one of the things we learned in this approach is that she is good at using various things for skills or adaptation. Remember, like the yellow paper and stuff. Jedna z věcí, kterou víme z toho příběhu, je, že je velmi dobrá ve využívání různých triků a metod, jak si pomoct, jako je třeba to čtení s žlutou páskou. And she's inventing her own coping skills with the music and the headsets and the little game. A vymýšlí si své vlastní způsoby, jak si poradit, jako je to poslouchání hudby nebo hraní videoher, aby se rozptýlila. Notice how we didn't notice that was even missing from the medical one, what coping skills she's developed. Ani jsme si nevšimli, že tohle v tom medicínském popisu chybí. Ten popis různých strategií, jaké si vytvořila, aby se s tím vyrovnala. But once we know she's good at something like that, Ale když už teď víme, že je to dobrá, it opens the possibility for a very strong approach of coping, of reframing her voices so that she can go on and have more confidence with the voices in a different way. víme, že bude pravděpodobně velmi úspěšná v programu, kde jí pomůžou přerámovat své hlasy a povídat si s nima a získat k ním jiný vztah a jiný přístup. And I would expect she'd be very good at that. Hearing voices wasn't invented 20 years ago, though. Můj předpoklad by byl, že v tom je velmi dobrá a že v téhle skupině lidí se jí bude dobře dařit. I když je pravda, že tahle skupina vznikla až poté, těch 21 let zpátky, když ten příběh vznikal, tak o tom ještě nebylo ani pár. Now the village does have that group and would do that. Now the village does have that, would do that if Kathy was today. Teď už naopak s tím naše vesnička pracuje a je to pravděpodobně něco, co by Kathy mohla vyzkoušet. What else would you like with Kathy? Co byste ještě Že je tam jako všude zmíněná medikace, ale žádná psychoterapie nebo nějaká jako There is a lot práce. of talk about medication, no about psychotherapy. So what makes you in this story want to use psychotherapy? What do Co v you tomhle want to do here? příběhu vám říká, že by byla psychoterapie dobrý nápad? Tak ten přepažek na začátku vlastně ještě v tom, když bylo těch 15, tak to měla takový celý divoký. Takže je potřeba možná nějaký jako trochu vedení nebo něco takového. Jako, aby prostě nebyla jako cíleně jenom jako radikálně odvezená policií do nemocnice, tam dostala prášky a pak nemohla fungovat. Aby tam byla prostě jiný způsob té léčby, no. So thank you. What's important about this piece is our normal medical system does not consider much about your childhood or your upbringing or your personal development. Medicínský systém moc nebere v potaz naše dětské zkušenosti a problémy v dospívání. And this is just a side effect that when they got rid of the psychoanalyst, they got rid of childhood. When the biologist threw all the psychoanalysts out of all the universities, now the diagnostic book, they threw out childhood. Když medicínský model vyhodil psychoanalýzu ze svých kurikul a vyhodil různé tyhle, to jste se zamotala. Každopádně prostě v medicínském modelu jsme se zbavili dětství. Zbavili jsme se dospělého. Nezajímáme se o ně. And yet someone's childhood tells you who is the person who has the illness. Jenomže právě něčí dětství nám říká, kdo je ten člověk trpící nemocí. And what I thought was particularly interesting about your comment A obzvláště mě na vašem komentáři zaujalo, was you didn't focus on pathological things for the therapy about, well, she was taken away from her mother, maybe there's trauma. a že jste se nezaměřovali na patologické věci, jako je třeba to, že byla vzata svým mámě, určitě způsobilo nějaké trauma. You focused on her development
as a person might have been sidetracked by this illness at 15. A na co jste se zaměřili, je, že její rozvoj osobnosti mohl být sveden na cestí právě díky zkušenosti s nemocí 15. Maybe there's leadership things or growing up things that would be normal for a 15-year-old that she needs now even though she's almost 30. Možná by tam byly nějaké věci, co se týkají rozvoje, vedení, výchovy, které potřebuje nyní, když je skoro 30 let, protože je nedostala tehdy, když je potřebovala 15. And if you want to teach something like 15-year-olds how to do leadership, A když chcete 15leté naučit něco o vedení, you don't usually teach that by being in an hour session with a psychologist talking about your childhood. pravděpodobně to nenaučíte tím, že budou hodinu zavření s psychologem v místnosti, kde si budou povídat o jejich dětství. You teach it to 15-year-olds by putting them in a little student government thing and giving them some assignments and some guidance to be able to do some projects. Dáte jim možnost vyzkoušet si, jaké to je, nasimulovat si třeba poradu, vládní poradu, kde si vyzkouší, jaké to je prožívat zodpovědnost za rozhodnutí o velkých věcech. Being therapeutic doesn't have to be done in a therapy session. Terapeutická práce s lidmi nemusí být vykonávána v rámci terapeutických sezení s lidmi. So for example, Kathy became part of a peer support network. Katy například se stala součástí sítě lidí navzájem se podporujících stejného věku. She started leading one of the activities groups. Začala vést jednu z aktivit. Mostly she loved cooking and food, so she planned all the meals. Milovala jídlo a vaření, takže plánovala hlavně všechny jídla. But she got exactly that kind of support in her growth through doing this with other people in the same way a normal 15-year-old would have instead of in a psychotherapy appointment. A dostala tu zkušenost a ten zdravý zážitek toho, jaké to je být vedena a vést, skrze to, že si vyzkoušela tuhle dovednost sama při vedení skupiny. Stejně jako bychom to udělali pro 15letého, který si potřebuje něco podobného vyzkoušet, místo toho, abychom ho zavřeli s psychologem do místnosti na hodinu. One of the big things about recovery is growing and learning by doing instead of by talking. Jedna z věcí důležitá pro zotavení je učit se věcem skrze to, že je děláme, ne skrze to, že o nich mluvíme. Other thoughts about Kathy? Další myšlenky ke Katy? Já bych ještě potřebovala vědět, kdybych plánovala s ním co dál, tak vlastně jak ten svůj příběh vidí ta Katy. I would need to know what her thoughts about her own story are. Not just her goals, you want to know what her thoughts about her own story are. Just to be able to plan the treatment, you know, What- we what- don't only need the description from outside, but... You want to know what it looks like to her, Čili chceme vědět, jak to vypadá z jejího úhlu pohledu. not just my observations about her. Ne moje pozorování o Katy, ale jak to vnímá Katy. So, a man came in my office late one afternoon and he holds up his hand like this. A jednoho dne přišel za mnou do mé kanceláře muž, pozdě odpoledne, a takhle na mě vystrčil ruku. And he says, "What do you see?" A říká, co vidíš? I said, "I see your hand." Říkám, vidím tvoji ruku. He says, "No, be more specific." A říká, ne, pověz mi konkrétně, co vidíš. All right. As you may well guess, this man has schizophrenia too. I know a lot of people with schizophrenia. A možná už jste uhodli, tady ten muž měl taky schizofrenii, znám mnoho lidí se schizofrenií, potkávám se s nimi často. So I said, "It's late and I'm tired, but I can do this. A říkal jsem si, OK, je pozdě, jsem unavený, ale tohle zvládnu. I can see the swirls of your fingerprints. Everyone is different. Vidím tvé otisky prstů, jak je každý úplně jiný. I can see the creases between your knuckles. Vidím ty vrásky v kloubech. And I can see your love line and your lifeline. I don't know which one's which, Vidím but I čáru can see. lásky a čáru života, ale nevím, která je která. He says, when you can see nails and knuckles and hair, then you will be able to start helping me because you'll be seeing the world from my side instead of from yours. A on říká, až uvidíš nehty, klouby a chlupy, tak jak je vidím já, tehdy mi budeš schopný začít pomáhat, protože uvidíš svět z mého úhlu pohledu. This is your point. What does it look like from her side? A na co narážíte, jak to vypadá z jejího úhlu pohledu? So most of us, when we come to help someone, we come from this side. Většina z nás, když přistupujeme k jiným lidem, přistupujeme z téhle strany.
This is a side where compassion is. Tohle je strana, kde nacházíme soucit. Compassion is you tell me a story and I feel some reaction to your story and some desire to help usually. Soucit znamená, že slyším tvůj příběh, mám nějakou vnitřní reakci, cítím s tebou a mám chuť ti pomoct. And compassion is a very useful emotion. It gets about 90% of everything done. Soucit je super a udělá 90% práce. This side of the hand is empathy. Tahle strana ruky je empatie. Empathy is you hear a story and you have a vicarious experience of what they're feeling. A to znamená, že slyšíme příběh a máme živou, jasnou představu, protože cítíme ten samý zážitek, co cítí člověk, který nám ho vypráví. You're seeing the world through their eyes. Vidíme svět jejich očima. And one piece of advice. Jedna rada. Compassion comes with compassion burnout. Soucit přichází z vyhoření. If your emotions get so much until you're worn down. Jste tolik emocionální, tolik se emocionálně vydáváte a dáváte druhým, že nakonec vyhoříte. Empathy does not burn out. Empathy you feel fuller and together and peaceful. Díky empatii nevyhoříme. Je to něco, co nás naopak činí plnějšími, co nám pomáhá toho zažít víc a rozšiřovat si svoje zkušenosti. So if you feel like your work is emotionally burning you out, když cítíte, že vaše práce vás emočně vyčerpává, do not try to close your heart and make more professional distance. Nepokoušejte se zavřít své srdce a vytvořit si více profesního odstupu. Try to move to the empathy side of the hand more often. Pokuste se více přijít k empatii, než používat soucit. This one is a little bit of how to do empathy things. We won't do the slide, but you can. Tady jsou nějaké nástroje, jak se můžete přiblížit k empatickému prožívání. All right, I had a volunteer actress someplace. Where'd she Někde go? tady mám dobrovolnici herečku. Can we have one? There we go. So when she reads this, I want you to listen with empathy. Když vám tohle přečte, chci, abyste naslouchali s empatií. Put down your papers, don't read yourself. Odložte svoje poznámky, zavřete své bloky. She's going to try to put emotions into this story. Pokusí se vložit do tohohle příběhu emoce. She's going to be Kathy. Stane se Kathy. And see what it's like as a therapist to try to be on her side of the hand. See if you can feel what it's like to be Kathy. Zkuste si jako terapeuti zažít, jaké to je být Kathy. Pokuste se vžít se do její duše. Jmenuji se Kathy a je mi 28 let. Na svou matku si vzpomínám pouze v souvislosti s tím, jak jsem jim navštěvovala v nemocnicích a byla vystrašena jejím zvláštním vzhledem a chováním a tím, jak si sama pro sebe mumlala. Musela jsem bydlet se svou tetou a strýcem a vždy jsem cítila, že jsem jiná a nepatřím k nim. Když jsem chodila do školy, diagnostikovali mi dyslexii a epilepsii, což považuji za první kroky, které vedly k mému blázní. Oblíbila jsem si některé triky, které mě naučily, abych mohla snáze číst, jako čtení s páskem žlutého papíru. Zjistila jsem, že jsem vlastně chytřejší než ostatní děti, i když se od nich liší. Moje dospívání bylo složité. Brzy jsem zjistila, že jsem homosexuální. Zkoušela jsem to tajit, ale často se zdálo, že to lidé bez tak věděli. Usmívali se mi a pomlouvali mě za mými zády. Stále více jsem se izolovala a tehdy jsem poprvé začala slyšet hlasy. Nejdříve na mě byly milé, ale během roku začaly být zlé a kritické. Živili mou nejistotu ohledně sebe samé a mé sexuality a já jsem se propadala čím dál tím více do deprese. Po nějaké době mi hlasy řekly, abych se pořezala, udělala jsem to, abych je umlčela. A hlasy mi potom řekly, že o tom nemám nikomu říkat, jinak skončím zavřená jako má matka. Mé obavy se zvětšily. Když má teta zareagovala na normální adolescentní boje tak, že mě poslala do psychiatrické nemocnice, kde mě medikovali tak silně, že jsem nemohla jasně myslet, naučila jsem se to vydržet, aby mě propustili
A potom jsem přestala léky brát. Často jsem nechodila do školy, protože jsem byla tak hodně pozadu, že nikoho nezajímalo, jak jsem chytrá. Utíkala jsem pryč i na několik týdnů. Vždycky, když jsem se vrátila domů, začala teta zuřit a proto jsem se rozhodla, že až mi bude 18, už se nikdy nevrátím. Tou dobou jsem si našla skupinu lidí, kteří mi rozuměli a přijímali mě. Holčičí bikerský gang. Zažili jsme spolu hodně legrace. Poprvé jsem se zamilovala a začala brát drogy. Když jsem byla světovaná, byla jsem zmatená, popudlivá a dostávala jsem se do sporu dokonce i s nimi. Někdy jsem se do toho zapojila, někdy se do toho zapojila i policie a odvezla mě do nemocnice nebo do domu mé tety, místo toho, aby mě nechali vystřízlivět ve vězení jako ostatní holky. Nakonec jsem si zprotivila i bajkrám a byla jsem poslána do státní nemocnice. Při mém pobytu personál hlasoval o tom, který pacient má nejmenší šanci nemocnici opustit. A byla jsem to já. Ztratila jsem naději a přehled o čase. Jednoho dne jsem se probudila a celá zmatená jsem se ptala sestry, jaký je den. Zjistila jsem, že jsem ztratila celý rok života a nejsem si schopná na nic vzpomenout. Po tomto zážitku jsem se rozhodla, že budu muset sama za sebe a své duševní zdraví bojovat, nebo skutečně skončím jako mamotka. Začala jsem si všímat, jaké léky mi dávají, jaký mají účinek a které z nich mi pomáhají. Začala jsem se také učit, jak zacházet s hlasy. Poslouchat hudbu, neodpovídat jim a zaměřit se na něco pozitivního. V nemocnici jsem si oblíbila skupinu zaměřenou na vaření, protože jsem vždycky chtěla být šéfkuchařem Breslov. Nakonec mě propustili z nemocnice na uzavřené oddělení Institutu pro duševní nemoci. A odsud jsem šla do domova Board and Care, kde se můžu volně pohybovat a jít třeba do obchodu a něco si koupit. Stále zkouším a hledám novou medikaci, která by mi pomohla více než maximální dávka proxilinu, který užívám. Můj život je stále hodně osamělý. Dlouho jsem neměla partnerku ani blízkého přítele. Každý rok na Vánoce, které jsem jako dítě měla moc ráda, se moje deprese prohloubí. Hlasy mě přemůžou a musím nakrátko do nemocnice. Aby se to neopakovalo, ředitelka sociálního centra mi tento rok navrhla, abych si vzala na starost uvaření štědrovečerní večeře pro lidi bez domova. Myslela jsem si, že když budu pomáhat ostatním strávit svátky, budu schopná jimi projít i já sama. Fungovalo to. See how different that feels? Všimněte si, jak je to jiný pocit. And how you would make a different treatment plan starting from that place than starting from where we began. V téhle pozici bychom vytvořili pravděpodobně úplně jiný léčebný plán, než z té pozice, které jsme začali. It's two steps. One step from the illness to the person, Jsou to 2 kroky. Jeden je od nemoci k člověku and one step from our side to their side. a jeden je z naší strany, z našeho úhlu pohledu k jejich. Now you're in an emotional space to really do client-driven therapy because you will be seeing it from their side. Teď jste v emočním naladění takovém, že budete schopni dělat terapii zaměřenou na klienta, protože vidíte věci z jejich strany. It's lunchtime.